Tak, máme zreferovaný. Stojí vedle té, já si řeknu, to se čím si bude právě rozličit. No, ale zase nepomůžu. Ne, Když vypadl do 4 ráno, on si bude vybírat, jestli chceš to nebo tu, a mu jako nebudu dávat tu moc. nerozumím. Chtěl si natočit ten program, ne? No, Zadávání programu. Jo, tady je program, 1, enter, on tady nejde na délku, takže dám 20, enter, najde na počet kusů, 4, enter, enter 2 startama. můžeš to ještě udělat jednou, já půjdu dozadu, jo?